Takže tady se díváme na první místo, na které se narazí, když se přichází na obrovský hrad, který se jmenuje Runding. Tady to místo, který teďka jsem sledoval, tak to, když jsme tady byli před 2 nebo 3 lety, nevím, tak ještě nebylo vykopaný vůbec. To je teďka novinka. A my se jdeme podívat tady do areálu. Já nebudu zase záměrně mluvit o historii, protože přece jenom v tom Německu ta historie se dohledává dost špatně. Tadyhle si pouze můžeme ukázat staré rytiny a kresby hradu. Tady to je z 1851, tady to je 1726 a tadyhle to je fotka z roku 1935, kde tadyhle nahoře máme právě hrad. Tady to je letecký pohled na hrad a my se tam půjdeme podívat. Nejdřív jsme vlastně v předhradí. Kde máme vždycky popis na cedulce, ale bohužel ten popis je samozřejmě německy. Ale teďka se nacházíme tadyhle v takovémhle předsunutém vlastně místě. A byl to, stál zde takovýto palác. To zřejmě nějaký dvůr hospodářský a my se právě v tom paláci teďka nacházíme. A teďka, když půjdeme, tak se v podstatě dostaneme do míst, které jsou obděleny hradbou. Tady to bylo určitě přistaveno až v pozdější době. A my půjdeme tadyhle bránou vlastně. Tamhle vidíme střep věže. A teďka se podíváme tady, že teďka skutečně, ano, tady jsme byli v tom předhradí a teď se nacházíme tadyhle v té bráně. Tadyhle to je ten střep té věže. A tady máme tu bránu. A je to brána z druhé poloviny 15. století. Jak se ten hrad rozrůstal. Tak tenhle ten hrad má takové zvláštnosti, má strašně moc různých malých takových komůrek, místnůstek, schodů, které vedou někam. A teďka tady to je z první poloviny 16. století, je to kuchyň. Tady byla kuchyň. A tady právě vidíme ty různý místa. Tadyhle vidíme zase tadyhle. A je to vlastně vchod. V současné době už donikám. Ale kdysi samozřejmě tady do paláce. Tadyhle vstupujeme, tady se nám dokonce nabízí i jakési staré dokumenty, stahující se určitě k hradu z roku 1440 tento. Tadyhle vidíme, jak se hrad vykopával vlastně ze země. Tadyhle třeba vidíme dlažbu z druhé poloviny 17. století. Tadyhle vidíme archeologii, která se na hradě nalezla, jsou to klíč, nebo jsou to, to jsou z koňských postrojů. Tadyhle vidíme keramiku. Tadyhle je další taková komůrka. To je vlastně tady taková nějaká malá přístavbička. Zase druhá polovina 16. století. Přicházíme vlastně k hlavnímu jádru, který tady stojí takto uprostřed. To se dá do kolečka obejít. Tadyhle máme palác. Tam se půjdeme podívat. Ale máme tady taky další stavbu, kterou tady vidíme, a vidíme tady studnu.
cisternu, respektive na vodu z druhé poloviny 16. století. Ta je samozřejmě zasypaná. Tadyhle, když vyjdem po těch schodech, ty schody to jsou nějaký jezdecký, to vypadá, protože jsou strašně široký, tak se dostáváme do paláce, vidíme tady příčky, vidíme tady okna ve zúžené zdi a je to skutečně palác s kaplí ze 12. století. Máme tady ten obrázek a teďka se nacházíme tady, takže takhle jsme tady prošli. Ta kaple, to je vlastně tady to zakončení. Teď jsme zase sešli ke studni a díváme se tady do takového zvláštního prostoru, kam se vešlo. Tady se zatočilo a je to latrína. V tomto paláci nebo v této stavbě přistavené k hradbám. Tady to je obvodová zeď z druhé poloviny 15. století a k ní byly přistaveny stavby, z nichž jedna v sobě ukrývala i tu cisternu, takže ta cisterna byla vlastně chráněná budovou, která okolo ní stála. Tadyhle se podíváme, co bylo tohle. Ano, takže nacházíme se teďka tady v tom obvodu, v těch stavbách. A je to nějaký Treppenhaus, nevím, co to je Treppenhaus. Každopádně je z druhé poloviny 17. století a tady máme to jádro, o kterém jsem mluvil. Tadyhle to místo, tak to jak je, tak to už je vlastně, je to kovárna a nacházela se takto zaklenutá a stála vlastně mimo, nebo byla přistavena k tomu jádru. To je kovárna. No, teďka se díváme na ohradní zeď, k níž zase jsou přistaveny stavby, v kterých se teď nacházím, v jedné z nich. A tadyhle jdeme opravdu do toho hlavního jádra, které je takto zpřístupněno schody. A tadyhle je pekárna, v níž se ještě v současné době peče chleba. Byla takto tady přistavěná. A když jsou nějaký akce a festivaly, tak se tady skutečně peče chleba. Tady v té peci. Takže tady asi skutečně i pekárna byla. Je to takový chaotický, ale teďka vystupuju tady nahoru do toho jádra hradního, tadyhle do toho palácku vlastně a nahoře by se měl nalézat kostel. Vypadalo to tak. Takže my jsme teďka tady nahoře. A tamhle pod námi to je vlastně budova kostela, který tady stál v jádru hradu. Tam od vstupu je pohled na tu pekárnu, tady z té strany pod skálou je kovárna a tady je ten kostel. Takže tady máme důkaz, že se jedná o kapli a já jsem říkal kostel, samozřejmě bylo to myšleno hradní kaple. A zase jsme sešli z toho jádra a jdeme se podívat tady zase na druhou cisternu, která je z druhé poloviny 15. století. A vlastně my jsme hrad takhle postupně obešli. Byli jsme teďka nahoře a teďka jsme sešli dolů.
jenom 3 noce. No. Tadyhle vychází, tady to je vlastně kulatá věž, která tady je na obrázku. Ta je vlastně tadyhle. Je to ten střep té věže. A tadyhle potom je vlastně jakási asi bašta, to vypadá. Podíváme. Je to vlastně tady takové nároží zeslabené, jak je vidět, zeslabené zdivo je tady v tom místě, protože to potom zesilovala ta věž. My se teďka vlastně nacházíme tady, ta zítka, která je tadyhle, tak ta je samozřejmě novodobí přistavená. Nebo zeslabená, protože potom hrad bránili vlastně ty vnitřní struktury tady vystavěné. Škoda, že jsou tady tak krásné popisy a že některé nejsou anglicky, protože nevíme, co ty jednotlivé místnosti v sobě skrývaly. A tadyhle vidíme takovou poměrně zvláštní věc, kdy z toho paláce nebo z toho hlavního jádra vedl most tady do těch staveb. Tady je to vidět. Přímo z toho kostela vedl most tady k hradbě. A tadyhle vlastně jsou pilíře, kdy tamhle z těch míst to vedlo a vedlo to vlastně až tadyhle do této stavby úzké vlastně do hradeb. Teďka se nacházím tady a tady vlastně ved ten most. Takže jsem asi v posledním prostoře, tadyhle ved ten most a tadyhle je další přistavěná místnost nebo budova, takže vlastně kolem těch hradeb kompletně do kolečka byly přistaveny budovy. Tamhle byl palác, tam už jsme byli s kaplí, tady byla ta věž a v centru dění přímo nahoře byla taky kaple. Takže tady to byl německý hrad Rundink.